Vítejte při sledování Motormixu. Také dnes jsme se snažili, aby byl co nejpestřejší. V Motormixu na druhou půlku dubna můžete vidět. Ještě jednou se vracíme k valašské rally. Mirek Zapletal startoval úspěšně na Baja Italia a poté i v exotickém Abu Dhabi. Také Martin Macke závodil v Abu Dhabi, ale na okruhu, a to v závodě FIA GT1. Trackerský evropský šampionát mění pravidla na používání pneumatik. Letos čtyřdílný šampionát motoskeringu zná vítěze. V Zdvolci se uskutečnilo testování speciálu pro autocross a rallycross. Rovněž motokrosová sezona již brzy odstartuje. Rally Šumava skončila po tragédii předčasně. Tým MKR oficiálně odhalil jezdeckou sestavu, kterou rozšíří český jezdec Adam Lacko. Na závěr přinášíme další soutěž o vstupenky na červnový autosalon v Brně. Všichni nejlepší čeští jezdci a adepti na titul se koncem března sjeli na Moravu na tradiční valašskou rally. Jejíž pořadatelé ale měli nyní již neméně tradiční problémy se stavbou tratí. Navíc pak přibyl Jan Kopecký z tovární Fabie S2000, který má ale v plánu jet jen vybrané starty na doplnění svých startů v IRC, takže do bojů o titul mu jistě budou scházet body ze soutěží, které nepojede. Tento špičkový vůz ale pak již nezbyl na obhájce titulu Pavla Valouška, který se vše navíc dozvěděl až pár týdnů před začátkem sezóny. Přesto se mu a jeho týmu podařilo díky vstřícnosti týmu Kronos velmi rychle a snad i nečekaně dojednat jiný tovární speciál, a to Peugeot 207 S2000. Z toho naopak přesadl do Fabie Roman Kresta, který si nový vůz nemůže vynachválit. Za to Václav Pech zůstává věrný svému modrému Lancru Evo 9, který ale jeho tým ještě lépe poladil a porychlil. A to jej trochu přibrzdili problémy s elektronikou. A také fakt, že kvůli zemětřesení a následným problémům v Japonsku nemohl již na Valašsko přijet s kitem R4, s kterým se ale představil o pár dní později na Šumavě. Kresta byl přímo nadšený z Fabie S2000 a nakonec mohl být i nadšený z celkového výsledku. V závěru totiž o pouhou desetinu sekundy vyrval stříbro Valouškovi. Suverénním vítězem pak byl Jan Kopecký z tovární Fabii, který tak pěkně potrénoval na rally Kanárské ostrovy. Valaška byla tentokrát o něco kratší a připomínala trochu sprint. Nicméně nabídla 10 RZ o délce 152 km a z 60 závodníků na startu dorazilo do cíle 43 dvojic. Slušně si vedl i Antonín Tlusťák, který si díky svému titulu vicemistra Evropy zkusil, jaké je to vyrážet s číslem 1. Nakonec mohl být spokojen s celkově pátou příčkou, i když špička mu přece jen docela ujela. Nově započatý šampionát přinesl změnu číslování tříd, přičemž malá NK vyhrál Roman Stromšík před Martinem Radou, který hodně ztratil v úvodu po defektu. Milé překvapení loňské sezóny, Jaromír Tarabus vyměnil Ford Fiestu S2000 za horkou novinku pro mladé adepty závodění, Fabii R2. Jel s ní dlouho pro jasné vítězství, ale těsně před závěrem mu odešel motor.
Podobný vůz dovezl k vítězství poté Dušan Kouřil. Také domácí Jarin Orsák si z domácí soutěže neodvezl slušný výsledek, když v závěru celkem hodně havaroval. A podobně dopadl i třeba Polák Habaj. Naopak spokojen mohl být kroměřížský Roman Odložilík, jemuž patřila šestá příčka. Pro slušný výsledek si zajel také mladíček Martin Bujáček, celkově sedmý. Navíc druhý ve třídě tři, což je jistě výborný výsledek. Za ním pak skončil zkušený Václav Arazim s další Evo devítkou. Nyní již je na řadě třetí podnik šampionátu, květnový Český Krumlov a pak Černové Hustopeče. Naše partnerská posádka Zaplétal Ouředníček po 15 měsících od své havárie opět usedla do závodního vozu, a to přímo na podniku světového šampionátu Baia Italia. S novým vozem BMW X3 se jí dařilo a výborný výsledek ze stejné soutěže si odvezl také jejich týmový kolega Zdeněk Pořízek. Je to tak, že jsou hodně spokojený, protože konkurence tady byla obrovská. Pro nás první závody po roce neježdění. Další věc, v podstatě úplně nové auto. S autem jsem se projel po cestě 30-40 km, takže minimum. A bylo to všechno pro nás nové. Učil jsem se, jak se to ovládá, na co je tam který knoflík a tak dále. Takže to bylo hodně složité pro mě, ale zvykl jsem si a poslední rychlostní zkoušky dneska byla jenom zábava. Takže jsem hodně spokojený, že jsme autu nic neudělali, že jsme neměli defekt, protože tady se muselo bojovat o každou sekundu a bylo to prostě, bylo to napínavý, strašně krátký závod, sprint, prostě pořád plný plyn, jako co to šlo. A když člověk nemá natrénováno, nejezdí, tak jsem si nebyl úplně jistý a brzdil jsem dřív a tak dále, takže musím to zhrnout tak, že pro mě to byla zkušenost a budeme se snažit, aby na dalších závodech to bylo lepší. Tak závod byl náročný, ale spíš pro mě bylo nejhorší se s tím autem žít, protože s tím autem jedu první závod, který prostě je to rozdíl mezi BMW a Hummerem, jdeme tomu, je to jízdní vlastnosti, jiné styly jízdy, zatáčení, ale postupně jsme si zvykali a dá se říct, že je auto velmi dobré, výkon má super, podvozek ještě malinko se doladí a je to špičkový vůz. Navigování nebylo těžké, akurát jsem si musel zvyknout na ten rozhled z toho Hummera, je to úplně jinakší, jako to bylo na X5, jednoducho je tu trošku méně vinno určitě. Nebylo těžké, spíš bych řekl, že bylo velmi nepřesný roadbook, protože se tam na poslední chvíli dělali změny, ale to je úplně jedno, já jsem si to musel zase osvěžit všechny informace. Vzpomínal jsem marně na některé značky, když jsem se dobře připravoval týden asi před rally, ale vůbec šlo o to si vyzkoušet, jestli vůbec dokážeme ještě jet, a to se myslím dokázali.
První účinkování Martina Mackého v seriálu Mistrovství světa GT1 se konalo ve velikém vedru na moderní závodní trati v Abu Dhabi, kde byly teploty okolo 35 stupňů, ale v závodním voze až na hranici 70. Český jezdec pak jel premiérově s vozem Ford GT a druhým jezdcem jeho belgického týmu byl Miloš Pavlovič. Miloš je nováček v cestovních vozech, protože doteďka jezdil s formulema, takže je to pro ně nová zkušenost, nicméně si myslím, že se toho chopil velice dobře a jak jel v Abu Dhabi, to mluví za vše, protože jel velice dobře a byl schopný držet krok se špičkou, takže si myslím, že velice dobrý, vlastně má za sebou zkušenosti ze světové série Formula Renault, zkušenosti z GP2, takže myslím si, že je velice zkušený jezdec a pro mě je to výhoda toho, že je rychlejší a že se od něj mohu učit a získávat zkušenosti od něj. Dvě 12. místa jsou s ohledem na obrovskou konkurenci největších pilotů světa velmi dobrá. Macky navíc ve voze Ford GT neabsolvoval před závodem ani metr testu. Jel jsem první závod s funglovým autem na novém okruhu, takže to bylo docela dost náročný, protože bylo hodně věcí nových, na které jsem si musel zvykat a které jsem se musel učit. A bylo toho fakt hodně a v konkurenci těch lidí, kteří tam jsou, kdy tam jede půlka startovního pole, která má co dočinění s Formulí 1 a zbytek velice zkušených jezdců z cestovních vozů, tak to bylo náročné udělat jakýkoliv lepší výsledek, než jaký jsme udělali. A i přesto si myslím, ten výsledek, co se nám povedl, tak byl docela kvalitní, vlastně 2x 12. místo v kvalifikačním závodě, tak v hlavním závodě. A myslím si, že to bylo tak, jak to mělo být. No. V druhém závodě pak po kolizi došlo k uvolnění zámku přední kapoty, která se částečně otevřela a znemožnila dobrý výhled do zatáček a značně ovlivnila aerodynamiku vozu. Další závod se uskutečnil o druhém dubnovém víkendu v belgickém Zoldru. Posádce Fordu GT se zde nedařilo, ale spokojen byl další našinec, Jirka Janák z Lamborghini. Po startu z 18. místa dojel nakonec na 8. příčce. Tomáš Enge vybojoval pěkný bronz. Zatímco loňská trackerská sezóna proběhla mimo jiné ve znamení spekulací ohledně regulérnosti či spíše neregulérnosti pneumatik používaných jednotlivými týmy, letos se zdá být tento problém ještě před startem nové sezóny zažehnán, jak plyne z rozhodnutí federace FIA. Na rozdíl od předchozích sezón se totiž stane výhradním distributorem pneumatik organizace sdružující majitele týmů, která byla založena před začátkem loňské sezóny v Paříži. Evropský šampionát tahačů bude mít jediného dodavatele pneumatik a zatím vše nasvědčuje tomu, že jim bude společnost Goodyear. Deset nejlepších jezdců pak dostane před začátkem každého dne závodního víkendu 6 pneumatik na jeden závodní speciál a s těmi bude muset absolvovat měřený trénink, pohárový závod i závěrečný závod s handicapem. Po ukončení měřených tréninků odezdají jezdci pneumatiky zástupcům uvedené organizace. Ty pak budou označeny, zapečetěny a další den vydány jednotlivým jezdcům. Všichni budou mít stejné šance a možnosti, což jen zvýší hodnotu track racingu. A nikdo nebude o nikom dalším tvrdit, že podvádí. A zřejmě se tak zvýší vyrovnanost jednotlivých vozů a jezdců. Za to třeba v loni docházelo k situacím, že někteří jezdci najednou poměrně nepochopitelně zrychlili o sekundu i dvě na kolo. I když jinak jezdili vyrovnané časy se soupeři. Což se dalo vysvětlovat třeba právě použitím jiných pneumatik.
Již 14. ročník motorské ringu je minulostí, i když jen 13 ročníků zná své vítěze. V roce 2008 totiž chyběl sníh a tak se vůbec nejelo. Podobné problémy byly i letos, ale nakonec se podařilo uspořádat alespoň 4 závody po dvou v jižních a východních Čechách. Jelo se v Rudné a v Želečí u Tábora a v Klášterci nad Orlicí a v Olešnici v Orlických horách. Někteří jezdci letos museli vynechat. Na druhou stranu se objevily i nové tváře jezdců, což je v tomto případě dvojice řidič a lyžař. Bratři Schlererovi sice již mají na kontě 4 tituly, ale letos se jim nijak moc nedařilo a skončili až pátí. Nejvíce se pak letos mohli radovat vítězové Josef Sládek a Petr Čížek, mistři z roku 2009. Jen v posledním závodě dojeli takticky a na jistotu druzí, jinak ale vše vyhráli. Druhá příčka patřila zkušenému Pavlu Kuncovi s Romanem Prosem a třetí Františku Kubičkovi. Zima skončila a s přicházejícím jarem již začaly vrčet motory závodních vozů různých disciplín. V Humpolci na Vysočině ve zdejším známém areálu autokrosového závodiště se v úvodu dubna uskutečnilo povinné testování všech autokrosových a rallycrossových speciálů, které by letos měly zasáhnout do bojů v obou těchto disciplínách. K vidění zde bylo několik desítek vozů, některé již byly plně připraveny na sezónu, některé pak jejich majitelé budou muset nějaký čas ladit. Na testování byl technickými komisaři měřen hluk, vozidla byla vážena, dále byly kontrolovány bezpečnostní prvky i rozsah povolených úprav dle sportovních řádů a podobně. V podstatě šlo o takovou technickou kontrolu, ale pro závodní automobily. Počasí dovolilo některým zájemcům vyrazit i přímo na trať, na první letošní tréninkové jízdy. Šampionát odstartuje v květnu v Nové Pace, pokračuje v červnu právě v Humpolci a pak se pojede třetí závod opět na Moravě v Přerově. Vrcholem sezóny u nás budou opět 2 evropské závody, a to v úvodu července ve vyhlášené Nové Pace a v půlce srpna v Přerově. Mezinárodní tuzemské mistrovství v motokrosu se letos pojede především v neděli, s výjimkou posledního zářijového závodu v Jiníně. Co plánuješ na sezónu? Tak připravuju se na české mistrák, rakouské mistrák, nějaký závody. A v Německu bych chtěl jet a uvidíme, co jak dá zdraví. No. Loňská sezóna pro tebe, ty máš titul ze Slovenska, takže úspěšná? Určitě pro mě byla hodně úspěšná, protože jsem sestoupil loni do MX jedniček na 450. Hned se mi povedl udělat titul mistra republiky na Slovensku. Tady u nás jsem byl na 7. místě, což pro mě taky bylo dobrý, takže jakoby vyhlídky do dalšího roku. Samozřejmě bych chtěl ještě lepší, ale zatím jsem spokojený. Takže pojedeš asi podobný plán, jako jsi jel v loni, tak podobně plánuješ i letos. Tak pojedu třídu 450 MX jedničky, tady u nás to je pojmenovaný MX trojky, pojedu za nový tým, takže pokud půjde všechno podle plánu, tak to bude úplně fantastický a snad to všechno půjde tak, jak má. Plánuješ i nějakou Evropu nebo svět? Plánuju mistrovství republiky, český i slovenský, pár závodů MX trojek, mistrovství světa. A uvidím, jak všechno bude vycházet z finanční stránky, protože to cestování a motorky není levná záležitost. Takže uvidíme v průběhu sezony, jak to všechno bude se vyvíjet. Jak ti vyšla loňská sezona? Myslím, že tam bylo několik světlých okamžiků a že docela spokojenost.
Loňská sezona ze začátku se moc nedařilo, že jsem hodně padal a i starty se nedařily a párkrát jsem odstoupil na defekt. Od půlky sezony se začalo dařit, že i štěstí přálo a od půlky sezony už ty závody byly dobrý. No a plánuješ hlavně domácí starty nebo i někde v Evropě, ve světě? Priorita je domácí šampionát a letos chceme jet, vlastně mám poslední rok možnost jet v Německu Youngstream, jejich jako mistrák do 21 let, tak když to půjde, tak bych se pokusil objet co nejvíc závodů v tom Německu tam. No. Sezóna pak začne již za pár dní na Vysočině, na známé trati v Pacově. Zde se pojede 8. května. O měsíc později se šampionát po letech prací do Petrovic u Karviné a pak v úvodu července do Holic v Čechách. Rally Šumava, druhý podnik českého šampionátu, je minulostí. Ale celé startovní pole v podstatě absolvovalo jen jedinou úvodní RZ-u. Na rychlostní zkoušce číslo 2 došlo k havárii posádky číslo 22 Skoupil Wolf a ke zranění jezdce s následky neslučitelnými se životem. Jezdec Jiří Skoupil byl na místě mrtev a zbytek první etapy byl zrušen. V zápětí se při večerní schůzce jezdci dohodli, že do druhé etapy soutěže nenastoupí a byla zrušena celá soutěž. Spolujezdec Jiří Wolf je v nemocnici. Jiří Skoupil jel s vozem Citroen C2 S1600 a narazil levým bokem, tedy na straně jezdce, do stromu. Před přerušením rally při neúčasti vítěze úvodní valašské rally Jana Kopeckého vedl Roman Kresta z Fabie S2000 s malým náskokem 6 sekund před Václavem Pechem s čerstvě vylepšeným Lancerem Evo 9 dle nové specifikace. Třetí příčka průběžně patřila obhájci prvenství a úřadujícímu českému šampionovi Pavlovi Valouškovi s Peugeotem 207 S2000 připravovaným týmem Kronos. V loňské úspěšné premiérové sezóně vstupuje letos rovnický trackerský tým MKR do své historicky druhé závodní sezóny. Připomeňme, že v loni tým razantně vtrhnul mezi elitu a jeho jezdci získali i řadu umístění na stupních vítězů. V letošním ročníku tak jistě už bude od začátku patřit mezi ty nejvíce hlídané. Přesto chce být tým v šampionátu co nejlepší, navíc bude připravovat a nasazovat již 3 závodní speciály. Do bojů o individuální titul se zapojí třetí vůz plný inovací, navíc s českým pilotem Adamem Lackem, jak bylo v minulých dnech v prvním dubnovém týdnu oficiálně potvrzeno. Adam bude součástí nového společného projektu MKR Team 14 Junior, kde pojede společně s Francouzem Anthony Janiekem. Týmu zůstávají oba jezdci, tedy Švýcar Markus Bessiger i Němec Markus Esterreich. Také tradiční český tým Bagira, rovněž Roudnice nad Labem, má po loňské nescela vydařené sezóně vysoké cíle a v týmu jsou spokojeni s dosavadními testy vozů modelu 2011. Bagira ale zůstává u dvou speciálů. Novinkou pak je nasazení Angličana Leveta. Mistrovství Evropy závodních táčů letos nabídne 10 zastávek, z toho jednu na konci prázdnin, tradičně u nás v Mostě. Startuje se v anglickém Donningtonu už koncem dubna a končí začátkem října ve věhlasném francouzském Le Mans. Pár dní po Baja Italia vyrazili Mirek Zapletal s Tomášem Ouředníčkem na Abu Dhabi Desert Challenge.
Zaplétal se obával hlavně problémů s řízením Mitsubishi L200, které se postupně zhoršovaly. Ale nakonec naši posádku zastavil motor. Nyní má posádka v plánu start na Baja Saxonia, kde se objeví i řada dalších našich jezdců. Ve spolupráci s pořadateli Černového autosalonu Brno, jehož jsme i mediálním partnerem, jsme připravili další soutěž o vstupenky na tuto akci. Stačí správně odpovědět na naše otázky a mít trochu štěstí. První otázka zní, kde se akce uskuteční. Za A začátkem června na brněnském letišti. Za B začátkem července na brněnském okruhu. Za C začátkem června na brněnském výstavišti. Motormix podobně jako v loni zajišťuje na autosalonu výstavku závodních automobilů, která, jak jsme již informovali, letos bude. Za A opět v pavilonu Z, za B v polovině největšího a nejmodernějšího pavilonu P, za C v moderním pavilonu G1. Hlasovat můžete přímo na našich stránkách tvmotormix.cz nebo motormix.cz nebo rovněž SMS-kou za běžnou cenu na číslo 732 223456. Uzávěrka soutěže je do 2. června. Jména výherců budou zveřejněna na našich stránkách a lístky budou k vyzvednutí přímo na místě. A ve finále ještě malá bilance, pokud jste k obrazovkám přišli později. V Motormixu jste mohli vidět a případně se ještě můžete podívat v některé z repríz. Ještě jednou se vracíme k valašské rally. Mirek Zapletal startoval úspěšně na Baja Italia a poté i v exotickém Abu Dhabi. Také Martin Macke závodil v Abu Dhabi, ale na okruhu, a to v závodě FIA GT1. Trackerský evropský šampionát mění pravidla na používání pneumatik. Letos čtyřdílný šampionát motoskeringu zná vítěze. V Humboldtci se uskutečnilo testování speciálu pro autocross a rallycross. Rovněž motokrosová sezona již brzy odstartuje. Rally Šumava skončila po tragédii předčasně. Tým MKR oficiálně odhalil jezdeckou sestavu, kterou rozšíří český jezdec Adam Lacko. Na závěr přinášíme další soutěž o vstupenky na červnový autosalon v Brně. Obsah dnešního Motormixu je zcela vyčerpán. Nezapomeňte, že se nás můžete pustit také na internetu na adrese www.tvmotormix.cz. Na viděnou.